teďka je zase hrozně pozdě, ale my jsme potřebovali spát. Takže je 12:30, vyražíme se kouknout do Lisabonu. Jo, tak. Celý den chodíme s holčinou, kterou jsme potkali v hostelu. Byli jsme v Alex Factory a teďka se blížíme k Balen Tower. Nachodili zase dneska dalších 15 kilometrů, i když jsme říkali, že bude dneska chill den. Chtěli jsme stihnout tu starou bolou tramvoj, aby nás vyvezla do Alfamy. Ale tamhle jede, já to vím, že jede. No, ale prostě nám tvrdí, že už nejede, nevadí. Na černou tramvají a vyvezli jsme se do Alfamy a teďka prostě tady je ta úžasná vyhlídka. Já nevím, jestli to bude. Po zádech vylezla ještě Rika. Na vyhlídce do Santa Lucia a přemýšlíme, co budeme dělat dál. Musím se tam kouknout někam do ulici. V průvodci psali, nebojte se a klidně se ztraťte v uličkách Alfamy.
Takže my jsme se ztratili. Mám pochyně, že už na obou chodidlech, což je dost vtipný, vzhledem k tomu, že je asi čtvrtý den. Takže chill out den 19,5 km a ještě zdaleka nejsme v hostelu. Půlnoční svačinka. Tuka falafel. A dál. Takže opustili jsme hostel. Nasadili jsme baťohy na naše spálená ramena. Koupili jsme špendlíky, aby jsem si píchla můj puchyř, co mám na noze. Že na to nemůžu teďka ani šlapat. Takže jedeme na vlak a jedeme do Sintra. Víš, jen víš, tam já mít. Nevíme, co to je za polívku, ale stála euro. Čekáme na vlak. Ahoj, tohle byla naše zastávka v Lisabonu. Jestli vás zajímá, jak to vypadá v Sintře, nezapomeňte se koukat na další video. Děkujeme, že jste se koukali, doufám, že nás to bavilo. Nás jo. A jestli jo, lajkujte, sdílejte a odbírejte. Tak zase příště v Sintře. Ahoj.